Zdravím vás, tady je Scarecrow a vítejte u pokračování série ze hry Game of Thrones. V minulém díle jsme hráli za Geralta zprvu, který se zúčastnil takové nepříjemné události, aspoň z jeho pohledu rudé svatby, kde byl vlastně vyvražděn celý jeho rod, tak včetně hlavy toho rodu. Lorda a jeho syna Rodrika, kterého jsme měli chránit jako jeho panoš. Poté jako podařilo se nám uniknout z toho masakru jako jediný, to tak vypadalo. Po cestě jsme ale potkali dům našeho otce, kde jsme zjistili, jako, že mezi tím převzali vládu nad severem Lord Boltonu. Poté, co byli zmasakrováni ti vedoucí lordi toho severu na rudé svatbě, tak převzali tu moc ten Lord Boltonu a vlastně jeho vojáci začali planit ty vesničky a tak. Dostali se až k našemu otci, kterého společně s naší dcerou zabili, sestrou teda, zabili a my jsme se teda pomstili, zabili jsme dva ty vojáky, jednomu se podařilo uprchnout, který to vlastně všechno napráskal a potom chtěli právě ti boltní odplatu, s kterou přijel Lord Bělohorský, jenže ještě předtím, než dorazil, tak náš strýček Duncan nás právě poslal na zeď, což nám zachránilo život, teda. No, teda dorazil ten Lord Bělohorský, ale to už jsme hráli za další postavu, což je Ethan, který se stal hlavou toho rodu po té, co zemřel Lord Forrester a jeho starší syn Roderick. No, ne, ta návštěva nedopadla dobře. Bělohorský byl očividně naštván tím, že jsme mu nedovolili tu jeho odplatu, kterou chtěl provést na Geraltovi a vyhrožoval nám, že bude to mít následky, tak teda uvidíme. Myslím si, že to bylo zhruba všechno, co se stalo v minulé epizodě a myslím si, že můžeme pokračovat. Pokud jste si všimli, tak na konci tam byl ještě krátký záběr, že právě teď budeme hrát za Miru, což má být právě sestra. Although just a handmaiden, she has Margaery Tyrell's favor, and Lady Margaery's betrothal to the king may be enough to keep the Boltons at bay, if it's presented to her as it should be. Tak patrně budeme hrát za Miru. Tak, protože jsme v jejím pokoji, tak se podíváme mezi tím do truhly. Vlastně Mira je služebná Lady Margaery Tyrell. Tyrellové jsou velice mocný rod. Má se stát v podstatě i královnou za chvíli, tak uvidíme, jestli nám může pomoct. Teď se podíváme do těch věcí. O, tak určitě to je její pokoj, to je vlastně věci, její věci, kterým dali její sourozenci a tak. Její od Lady Margaery dostal dárek, tak určitě to je. Určitě to je asi dobrá služebna, když dostáváme od své paní dary. Tak. Asher to bude asi další sourozenec. Ale tu ještě dopis, tak si ho přečteme, uvidíme, co tam je. To je dopis pro naše otce, který už nikdy nedoručíme, že? Tak tento dopis už nikdy nedoručíme. Tak, podíváme se, co tu ještě v pokoji dále. Nějaká knížka zaprášená, tak se podíváme. A to je zase nějaký dar. No, dárek od našeho staršího bratra Roderika, který víme, že taky asi patrně zemřel. Spadl na něho kůň a nevypadalo to dobře, že by to mohl nějakým způsobem přežít, tak ještě se podíváme z okna. King's Landing. I wonder if it's sunny at Ironrath today.
No, tak nevím, jak tam je krásně. Jako jsme se zase podívali na Miru, která zírala z okna. Stejně jako u Gereta v minulém díle, takže ty pohledy z okna nejsou nic moc. To je vlastně ten dopis od matky, která nás určitě bude žádat o tu pomoc, ať se přimluvíme u někoho. Si necháme nakonec, a ještě se podíváme. Tady už jenom koš na oheň. Koš na oheň. No, takže nic zajímavého asi patrně. No, nic už jiného tu nezbývá než na ten dopis, tak se na něho podíváme teda. It troubles me to even ask this of you, but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on our behalf. She is our best hope, and can be a powerful ally, especially now when your family so desperately needs her help. Tak v podstatě to, co jsme čekali vlastně. Naše matka nás bude žádat o pomoc, jakož náš rod na tom není dobře teď. A někdo klepal, tak se podíváme, kdo to byl. One moment. Oh, to je nějaký plastový šupák. I didn't mean to disturb you. I can come back later if you'd like. No, klepal, tak proč bychom ho neposvolali dál? To bude asi nějaký sluha. No, it's fine. Come in. Tu přišel čistit záchody nebo něco takového. A oh, Magbelík určitě. Nějaký sluha. Begging your pardon, lady, but doplňuje tu uhlí do toho koše na oheň, patrně. If you don't mind my asking, you seem rather upset. It's private. I'd rather not say. Neznáme ho, že nevíme, co to je za člověka, tak radši. Stranu se budeme od něho držet. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, my lady. Vlastně v Královově přístavišti, jestli se to seriál, je plno takových dětských špionů, takže kdo ví, jestli to není, kdo ví, jestli on není jedním z nich, tak but it seems like you do. A tak tohle my si mu můžeme říct, to není žádné tajemství. That's what I thought. I've seen you with her before. You seem like good friends. I saw Lady Marjorie just this morning, outside the Royal Sept, talking to Queen Cersei. Cersei? Že je to nějaký špech, když vlastně pozoruje. They appear to be having some sort of disagreement. Zkusíme se zeptat, jestli nám neřekne trošku víc. What did they say? I couldn't make out much, but I know they were talking about the Starks. No, takže to vypadá na nějakého špiona. Mluví se o nás, o našem rodě, takže. I hope you're not in any kind of trouble. No, takže to vypadá, že i my budeme mít problémy. Díky našemu rodu v Králově přístavišti. To není dobré. You see and hear all sorts of things when people don't even know you're there. Takže špion, je to špion. Good night, a sluha zároveň. Vidíme, jestli byl na naší straně, nebo jenom to tak řekl, aby jsme měli strach požádat Marjorie o tu pomoc. Uvidíme. A tady už máme Marjorie. Lady Marjorie, you're early. I was hoping there would be time for us to talk. Come, there's something we must discuss. Marjorie nám něco chce. Uvidíme. From the day you arrived in Highgarden, I've thought of you more as a friend than as my handmaiden. Vlastně dala nám i ten dárek, tak to je určitě pravda, co nám teď říká. Tu groš. I feel your pain as if it were my own. What you've suffered is beyond imagining. Zatím se jí nebudeme ptát na pomoc. Přece jen s náma chtěla mluvit, tak uvidíme, co nám řekne. Ale vypadá to, že Marjorie to myslí učiní. To have a handmaiden from the north whose family fought for Robb Stark. It raises questions at a time I can least afford. Cersei herself cornered me this morning outside the Royal Sept. Takže je to pravda, co nám ten šupácký otrhaný sluha řekl, nebo špech. And she painted you a traitor. She was very pleased with herself. Nejsme zrádce, to je jasné. I'm not a traitor. Já se mu vám alergie. It's only an excuse to torment you, and by extension, me.
She demands an audience. She wants an apology of some sort for what I don't know. Sledujete seriál, tak víte, že Cersei je trošku taková potvora, více. Marjorie možná taky, no tak. Musím souhlasit s Marjorie, chceme vlastně tu její pomoc, potom ji požádat. Takže vyhovíme jí a možná nám oplatí naši laskavost. No takže nás přímo navádí k tomu, aby jsme podlezali Cersei, tak uvidíme, jak to půjde. Určitě to nebude nic snadného. Ježiš, ten na nás zíra. No budeme muset, že? Si ne, tak to dopadne špatně. Good luck. Tak tohle vypadalo jako by nás, jako by jsme šli na popravu a byly to naše poslední slova od ní k nám. Tyrion, je tam i Tyrion. To jsem rád. You can do this. No, budeme muset. Kdo sleduje seriál, o, můžeme hrát i, že patrně asi dojdeme jenom k ním. Nemůžeme se ani jenom dorovně můžeme jít, takže v podstatě nic není. Sleduješ seriál, tak Tyrion je jedna z nejlepších postav. Ah, Lady Margaery, aren't you looking lovely this evening? Určitě Lord Tyrion. Poznáte sami. Your Grace? Snad tu i v seriálu bude tak dobře ukázán jako v tom seriálu. Allow me to introduce Lady Mira of House Forrester. No, je to královna, tak poklekneme před ní. Samozřejmě jsme její poddaní, že? Your Grace. Cersei vypadá, že jí to potěšilo. Impressive. You may rise. House Forrester is a northern house loyal to the king. Are they? I beg your pardon, Your Grace. I wasn't talking to you. I want to hear from the girl. No, sakra. Takže Cersei nás chce vychutnat asi. Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's not here, is he? She is. Yes, Your Grace. To the one true king. Tahle odpověď asi Cersei nepotěšil. I don't care what she meant. No, je to tak. I don't care what she said. Asi nezvolili, dobře. I won't stand for impertinence from a girl of the north. If you would give her the chance to explain. Perhaps she can explain why the Foresters have been loyal Bannerman to House Stark. O, Cersei se to nelíbí. Marjorie se za nás postavila, což je asi to dobře. Budeme s ní souhlasit, yes, jako. Chtěla to po nás, Marjorie. A určitě to i potěší Cersei. Lord, yet you name them traitors so easily. Is it any wonder you were so impertinent to ask which king deserves your loyalty, if you have any loyalty at all? Is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? Yes, Your Grace. Budeme jít dost do prdele, to je teď jediná šance. I see. Despite the fact Roose Bolton allied with Walter Frey. Sama Marjorie to chtěla. If it was me, I'd find it difficult to so quickly forgive the men who killed my father. A myslím si, že i Cersei to baví, takže. Old allegiances are not easily abandoned. Dobře, trpíme. But now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built and Joffrey will need a steady supply of ironwood. Takže my jsme asi důležitý lord, rod. Potom, že umíme zpracovat to železné dříví. Forrester Ironwood does seem rather. No a jsem Tyrion to teď dosvědčil, takže určitě. It would be a shame to see it fall into the hands. Pro ně bude určitě nějakým způsobem výhodné, takže. Anything to prevent that from happening, wouldn't you? Ask any Lannister and they do whatever was necessary to save Casterly Rock. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Yes, Your Grace. I would do anything. Nebudu se ponižovat. Vás zajímavá odpověď, to by se Cersei určitě nelíbilo. What would you have the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the Starks. Wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the war?
Our dear Margaery here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. Can we fault her for her mistake? Should she be held accountable? A chceme, aby jsme... oh. I won't judge her, máme your neutrální grace. Dáme. I didn't face her decisions. Kši? Aren't you a delightful girl? If only one could flit through life without ever holding an opinion of their own. Ale Cersei asi chtěla, aby jsme ponížili nějak Margaery. Loyalty can be such a hard thing to define. This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists looking to reinvent themselves, pretending to be something they're not. Who knows what lurks within their hearts? You are a girl from the north, here in service to Lady Margaery. One can only assume her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. And if your loyalties were to become conflicted between your king and the very person whom you serve, asi what would you do then? Králem a Margaery. I'm sure, let the girl answer the question. Go on. Je to Cersei. I would be true to the king. Postavíme se na stranu krále. Myslím si, že Margaery to pochopí. V podstatě ty na Cersei jako zatlačila do kouta. No a chtěla, vlastně nás donutila to říct. Myslím si, že to bylo zbytečné. A i Tyrion to teď říká. No ale Cersei nás asi prokoukla tím, že ji chceme podlízat. No. Doufám, že Margaery díky nám nebude mít žádné potíže. To, že chceme od ní pomoct a kdyby kvůli nám měla potíže, tak nám těžko pomůže. Takže s Tyrionem asi si popovídáme. We only spoke briefly, but your father struck me as an honorable man. You have my condolences for his loss. These would be trying times for your family, even under the best of circumstances. Thank you, Lord Tyrion. That's very kind of you to say. Tyrion je úžasná postava. Doufám, že to budou se... To so publicly declare your loyalty to Joffrey for all to hear. Poor Lady Margaery was humiliated. Jaká jeho vychytrost to bude ukázána. It was quite the first impression. I of course found it all highly entertaining. Se potěšit, I was trying to appease her. I think that was clear to everyone. No, Tyrion to taky prokouklo. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in her little charades. I take mine in thwarting them. We must find our amusements where we can. She threatened to give your ironwood to another house. It is the master of coin who decides such matters. Mm. The crown needs boats. Boats need wood, and I speak for the crown in this regard. V podstatě Tyrion. What are you suggesting? Tyrion asi chce s náma spolupracovat s naším rodem. I suppose the crown could be persuaded to secure ironwood from House Forrester. Čím víc spojenců budeme mít, tím to pro nás bude lepší. And it would infuriate Cersei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous. Jestli zatím bude stát Tyrion a rozčílí nějak Margaery, tak bude rád. Ale bude to nebezpečné, to je samozřejmé. Ale musíme to risknout. Riskneme to. To je samozřejmé. You are a brave girl, aren't you? I'll consider it. Now, jestli nám opravdu Tyrion pomůže, to by mohlo být úžasné. Three beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. The mere thought of them makes me thirsty already. I hope we meet again. Nothing would make Cersei happy. Tyrion by se určitě chtěl v tomto seriálu ještě v tom, této sérii King's Landing potkat, takže určitě je to úžasná postava. No uvidíme, jestli nám nějakým způsobem pomůže. Bude to ještě zajímavé, no teda. Ještě snad dostaneme možnost ještě požádat tu Margaery o tu pomoc. Mira, I was uvidíme. How was it? Cersei has a way of looking at you as though you're nothing. To je pravda, no. It's more than a little intimidating. I'd rather not discuss it, if you don't mind. Of course not. It must to bude asi nějaká další služebna. But at least it's over now. Služba Margaery.
tak uvidíme, o čem se budeme bavit. A to nebudou nějaké ty typické ženské keci o klucích a tak. A pomluvě a tak. No, je to tady. Už by mě zajímalo, jak bude reagovat Margarine. No, tady jsou vlastně narážky pro ty, co neznají seriál, tak to nepochopí. To jsou vlastně keci o těch postavách, které vystupují seriálu. Ale zajímalo by mě teď Margaery, jak bude reagovat na to, jak jsme si poradili vlastně s tou Cersei. Se jí to líbilo nebo ne. Vám, že jo, jinak nemá smysl ani jí žádat o tu pomoc. No, teď je to skvělé. Seriál tak ví, že Joffrey je trošku násilnický typ, že radši ne. Určitě nebylo potěšující pro Miru. No, nevím, jestli by za tu moc to stálo. Zase ty narážky a postavy, které vstupují seriálu. Tyrion je vlastně ten prcek z kře, co jsme ho viděli. A Marchery nevypadá, jak, že by měla dobrou náladu. Zkusíme se jí omluvit, uvidíme. This is not a game, it's a battle plan. Allies and enemies can be made with every move. Yet they say it is men who are powerful. The queen was pleased by your display. Oh, takže nakonec to vypadá, že jsme svoji roli splnili. Což nevypadalo ani tak, že bychom to nějak zvládli, ale na Marchery řekla, že to nakonec dopadlo dobře. Já doufám, že Marchery taky bude. Marchery vypadá taky, že je šťastná, jak jsme si vedli. Doufám, že bude možnost jí požádat o tu pomoc. Uvidíme teda. No, je těžké se zavěčit, to je pravda. You were brave agreeing to obey the Boltons. That cannot have been easy. I know you must fear what Lord Bolton might do to your family. Protože Marjorie rada za naše odpovědi. Nepřidělali jsme jí určitě žádné starosti, když se to potom Cersei líbilo, jak řekla Marjorie. A teď to vypadá, že bychom jí mohli požádat o tu pomoc. Já si myslím, že můžem. Teď jsme vlastně udělali to, co nám Marjorie řekla. Podlízali jsme té Cersei, tak vidíme teda. Whatever you wish to say, you can say it in front of Sarah. There are no secrets between us. Podle mě Sarah to může zůstat. V podstatě ví, že naše rodina má problémy. A prostě to řekne před ní. Určitě to pochopí, že chceme pomoct naší rodině. Řekneme jí pravdu, tak jak to je. Forgive me, my lady. I wouldn't otherwise ask this of you, but my mother insisted. It's about my family. Ramsay Snow. What would you have me do? My mother fears our family will suffer if Ramsay is left to do as he likes. She thought, if a raven could be sent to the Boltons to let them know House Forrester has the protection of the crown. I know it's a lot to ask of you, and I wouldn't otherwise, but she insisted. That is no small request. A přesně tak. Especially now. I know, my lady. To určitě Marjorie může přidělat problémy, tak but my mother has left me no choice. She insisted. Zkusíme jí přesvědčit. Joffrey knows only too well your family fought for the Starks, and now you would have me ask him to chcou pomoc, když předtím proti jim bojovali, tak teď chcou pomoc. No. You can't, my lady. Lasero, ty se do toho nepleť. Like just think how we turned on Lady Sansa. I will forever be in your debt. My family will forever be in your debt. A tam je zmíněna Sansa, aby nedopadla Margaery stejně. Kdo viděl seriál, tak určitě ví, že Sansa nedopadla valně. I don't know, Mira. If Cersei were to find out.
Nevím teď, co odpovědět. Král vás pošněte. Don't let the queen bully you. You have power over him, Lady Margaery, as no one else does. Jako ženská, to na něho musíte, musí z Marjorie zahrát nějak, není možné, ne? Ramsay Snow will arrive at Ironwrath within the week. I would never ask this of you if it weren't so urgent. No, vidíme, jak na to zareaguje. Very well. I'll make your request, but I cannot. To mě překvapilo. Thank you, my lady. Upřímně jsem si nemyslel, že nám Marjorie pomůže, ale to by vypadalo jako úspěšné dvě rozhodnutí. Zalíbili jsme se Cersei i potom jsme získali tu pomoc od Marjorie. Se přesuneme k další postavě. Já si myslím, že pro dnešní díl by to mohlo být všechno. Dílečky budu rozdělovat podle toho, podle změny těch postav, kdy vlastně budeme hrát po každé asi zajímavé, jak to tak zatím vypadá. Děkuji, že jste tu sérii sledovali, tenhle díl se sledovali. Potěšil by mě jakýkoliv vaše zpětná vazba, ať už like či nějaký koment, co by se dalo zlepšit a tak. Že rozloučil bych se s vámi, tady to nevypadá zrovna příjemně, asi kam někoho mučí. Příště budeme hrát za Geralta, tuže Ramsay, to někoho týrá, tak myslím si, že by to mohlo být všechno a tak se s váma rozloučím a čau čau.